Ahoj vážení diváci, zdraví vás Ranger, ahoj, mám tady pro vás hru Dishonored, takže tedy, vážení diváci, je to další díl, takže doufám tedy, že se budete koukat, že se na moje spěch koukáte, že vás baví. Takže tedy vydáme se něco dělat zase. A to bude to, že uděláme tedy pokračování a budeme se pokračovat dále tedy. Takže jdeme na to. To nechci ani přeskočím. Takže tedy, tak jsem to přeskočil a jsem zase tady. Takže si na to můžeme v klídku vrhnout tedy. Samozřejmě, že jsem tedy velmi rád, že se koukáte. Tak tady jdeme na to, co máme za úkol. Tak pojďte na nějaký úkol se podívat tady, co by se mohli tak dělat. Tak koukám, no to je úplně divné, prostě tady krásný výhled. No co je divného, no asi to, že ono jde o to, jakoby prostě o co je takové zvláštní, zasněné tedy. Že to tedy opravdu velice zvláštní a zasněné a tak tedy vydáme se zase někam dále. A jsem tedy jistý, že dobře, jdu nebo nejdu. Takže to je Lord Pendleton, takže mám jít za ním, tak se s ním pojďme promluvit tedy. Tak F mluvit, Bravo. já myslím, že ho A loyalist podříznu, ale tak conspiracy thanks you for tady v your work. pohodě. I don't know if I can. Že by My own jsem brothers. omyl si zkusil tlačítko, to We never believed that you killed the jsem heiress. jednou taky It made stalo, much že more sense jsem than the hrál royal spy právě master. Now the a tak Lord Legion was to behind it, aided by some znovu of its key zmačknu, to allies. prostě We spent a lot of money and kvůli exposed tomu ourselves to jsme pak great risk všichni in getting vrhli, back jak to jsou prison. ti lidé But we tady, did tak it jsme because we vrhli believed na we were the koru one a that can make the difference. ne. Oh. And have úplně Lux zničit. looking for you. Tak tedy. A! Co to je pořád? Co to je pořád? Já chci projít, jo? Tak já si musím něco udělat, že vážně diváci. Právě říkal, co by to tak mohlo být, to je prostě úplně divné, to je zajímavé. Pojďme nahoru tedy. A teď kondolu, no dobrý. No, co je s tím, prostě, co je s tím, tady tam po baráka. No, hurá. Už by to mohlo být, ne? Co? Je takhle, dobré. Takže tedy, já už to chápu, jde o to. No, prostě. Prostě, to už bude v pohodě, tedy. Takže vážení diváci, jsem tedy rád, že můžeme tedy veselé pokračovat dál. A že tedy, budeme moct zase jít a židle. Dobrý, další cíl je tedy tamhle a to je tam právě, to je ta tam. Tedy Havelok a Martin, tak jdeme za nimi, on se jmenuje tedy zvláštně Havelok a Martin, to je tedy zajímavé, jak oni se jmenují. Postavy Havelok a Martin, dobrý. Jsou dva tedy? To se tady nechám překvapit, tam jsou dva tedy, Havelok a Martin. Jo, All right, my oni tam friends. sedí u stolu, tak je to Martin's the bodyguard next to me. napsané tady There's a tím footnote in stylem tady, Campbell's tak dobře, tak journal that fajn, tak tells tady us the chápu. Lord Regent's Jsem mistress sat for rád, a jsem portrait of rád. Sokolov, the painter and royal physician. He'll be able to give us her name. Skvělé. Sokolov lives on Jsem jak Cauldron's stál Bridge, nad about hlavu, half a ty. turn out over the river. The catch Ne, že is bych that he's afraid měl you'd better head out right zrovna away, while Sokolov is at his duhu apartment jako building. na Then monitoru, we'll be ale to making je něco close jiného, contact. to je. But you'll have to find Sokolov. To bylo zajímavé. Bring him back here intact, and A it'll enable us to make our next move. I chci can't believe what you've done so tedy far. nějak vyřešit. Escaping from Coldridge, taking down the high overseer, No, tak recovering Emily. to bude You make this old military man proud. v pohodě. That's it. Ne. Tak to říká, jo, tam je další bod, tak se tedy vidíme zase tam. Jdeme za Samuelem. Samuel, tak jdeme za Samuelem tedy. No, vidíte to, sluníčko krásně svítí, jsou úplně nádherné proudy světla, vypadá nádherně, něco podobného.
Tak tedy, vážení diváci, Samuel tedy, tak OK, pojď si pokecat, Samuel, pojď si pokecat. Tak co? Ano, jsem připravený hledat dvorního lékaře Sokolova, tak jdeme tedy za lékařem, Skvěle, že ano, tedy, má tu masku, kurva, to je něco jako, to je prostě, no ta maska, já bych řekl, že ono by třeba bylo dobré, kdyby třeba i fungovala proti nějakému plynu, ale to bylo v té hře Necrovision, jak tam natočených pár dílů. Víte co, to je, no to je, tu masku asi zajímavé to, když on má tykon tu masku nasazenou a právě že jak jede, tak on je to prostě úplně zvláštní, že on, ne, že on jako na tu masku zvyklý dej ten chlápek, ale prostě to je ta reakce právě těch lidí vždycky, když na ně tu masku naběhne těch vojáků, tady jsou jak bojí proti korovi, takže on je to prostě na nich vidět, že jak tím vždycky překvapí, jak je tím vždycky překvapí. Teď kontény šipičku, vidím. Takže tedy, to je dobré. A jdeme tedy, hledáme nějaké vojáky hnedka, že ano. Budeš střílet, co střílet, jo? Ty. Nebo na ta věž chce střílet, ne? Počkat, to je nějaká poplachová, to je. Ještě jednoho. Další je tamhle. Tak, jak řešení, jasně. A ukresli tady, to nemá. Jdeme si reload zdraví tady. A teďkon, jdeme zase zabíjet. Oh yes, chipakering, kde pak mám nějaké nepřátelé ještě, my jsou zničení. Krysám bych tam asi opravdu radši hodil granát, to by bylo možná nejlepší. A asi... Je to měl přeskočit, ne? Dobrý už. To vyřízení, takže jdeme tedy zase kolem. Hej, krysy. Tady zatím stihli trošku pochutnat na člověku tedy. No. Takže tedy jdeme, tady jak je ten cíl, tak to jdeme tam. No. Ale tady, to je nějaké zatanesené. Takže se tam jde dostat nějak. Dáme si aspoň vodu tedy, co? Už jsem to nechtěl. Doplnil zdraví, to jsem ani nechtěl, ale... Tak... Doufám tedy, že jdu dobře. Doufám, že jdu tady dobře. A, tady máme dveře. Tak to jsem tedy opravdu rád. Jaká... To je krysl. Tady nějaká přezumárna, nebo co, že to nemají. Ale se dá sebrat, se dá tedy sebrat. A... Krysy se tam začínají množit, jako by něco chtěli. Dobrý, takže jdeme tady, pokračujeme. Už projít to zamčené, takže tady to nejde projít, co zamčené, to je pak super. Tak. Tak to bysme měli. Třeba tady bude klíč, je klíč není, jo? Je klíč není. No. Musíte tady bude nějaký klíč, jako tady nic není tady, to tady blbé.
Takže jdeme tady dál řešit, co by se s tím dalo tak udělat. Tak jo, dobrý, to by se měli, vyskoč, tam spadnu. Cesta tady nějaká je, jaksi. A tady není žádná cesta. Tak to vypadalo, že to tady nějaká cesta bude, a cesta to tady není. Cesta to tady není, takže v pohodě. O, teď se nám kurva trošku rozsekal. A jdeme tady, jdeme ještě. Tak. No. Tak, kudy by tak šlo? Koukám. Mají tady, jasně, že vím, kam mají. Jo, reflektory na zvedací mostě, tak asi podívám, jestli by to nešlo nějak obejít, třeba by to šlo tady nějak obejít, že by to třeba nešlo nějak obejít, tak ono by to možná nešlo tady, že by to tady nešlo obejít, takže to jde udělat. Ale... Jako, jestli to mám tady nějak obcházet zdlouhavě, tak jako já to tady chápu, no, že ono by to možná šlo, prostě, že ono by to prostě šlo, ale... Cekujem za to... Když je to tady nějak něčím zadělané, tak tady nevím, co přesně udělat. Já se vrátím ještě tady, já tady se můžu podívat, jestli tady něco útěšného třeba, jestli by tady třeba něco bylo nebo ne tady. A tak tady, tak tady. Klíč. Ten měli možná ty strážníci, že? Oni ti strážníci třeba ten klíč měli tady. Oni strážníci ten klíč možná měli, tím jsem se jistý, jak se podívám ještě k ním. Oni už zmizeli. To tady toho jednoho tady začali žrát krysy a... Já jsem... Tady... Jsme nic neměli, už no. Já jsem tady vyřešil razantě, jsem je tady pozabíjel. Ale celkem za to... Ale tady... Tak to se přejdu tady pod té střeše, to bude možná lepší tady. Že to bude možná lepší, jo. Žádné okno není otevřené, nikde. Takže ono to zase tady nikam nějak nevede, to je tady vynikající. A... Je... No. Ještě to vyřeší tady nějak jinak, že půjdu tady tudy. Tady zkusím nějak podlézt. Když tím mužíkem by třeba to šlo lépe tady, takže ono by to třeba šlo. Takže to tady, takhle co bejdu, jasně. A teďkonc půjdu tady nahoru. Máme tady nějaké dravé ryby, takže... dobré, tak... Jdeme bojovat s rybou nebo co? Tam by se dajít nahoru nějak, ne? A on spadne dolů. Dobré, no. Takže ještě nahoru. A tam to zachyť asi, ne? Teď musí otravovat s rybama. Tak, kde to je? Tam je aspoň tady nahoru. A nějaký od nich pokoj. Tak co, chytne se? Jo, chytne, ale už tam jde. Už to bere. Dobrý. Tak jo, takže rybička tady, ta byla celkem nepříjemná. A já jsem týkon zase tady na zpátek, jasně, takže to jsem se nikam tady nějak nepřesunul. No, tak to je tady celkem drsné, aby řekl. To tady, vážení diváci, asi to já budu muset přeskočit, podívat se na to a udělat to tady ještě nějak jinak. Nejdříve se tady podívám, jak se to dá vyřešit a pak se tady vrátím.
Takže se zatím mějte, tak se mějte, ahoj. Takže vážení diváci, jsem tady zpět a jdu to vyzkoušet udělat nějak ještě jednou, že se chci dostat tady k tomu bodu a nevím přesně jak, že to potřebujete to bodu dosáhnout, takže to vezmu tady přes vodu. A jak jsem se nemohl dostat tady přes tu trubku, tak to udělám jednoduše tedy tak, že hele, ho nepoužívám, že když je v vodě. To je divné. A jo, a tady, počkej, ono to tady... Tady to tady nejde projít, takže on se tady nemůže dostat skrz tady. Tak tady uděláme... To chci asi proskočit, ne? Chci dostat přes ty reflektory, co to je? Jako, tady, kdo to vymyslel, co to je? Ty... To se nejde dostat. Tak uděláme tady to, že... Vylez na ten sloup. Vylez na ten sloup. Dobrý. Tak to je tady naprosto vynikající. Jak to je půjde? Jak čumně je? Co jsou ty ryby? Pojďte rybičky, nečumte na mě, pojďte se mi podívat, dostanete šavli a tady jedna. A pod vodou tady jo. A tak sekej pod vodou, ne? Sekej pod vodou, korvo. Dobrý. Zkusíme to tady z druhé strany, já vím jakože ono to tady přesto nejde tedy, ale ta druhá strana to snad bude tedy udělána jak lépe. Počkat. No, tam se dostaň, tak. Dobrý. No, konečně. A tam nechci jít, ne? Tam se chci dostat, no. Je, to chci dostat. Šup. Musíš tam prostě nějak projít. Je, on se na tom neudrží. Aha. Dokonce asi skoro se. Jak tak udělat? No, tak naspátek. A tady na tom se nechytneš, on se chytá na všem možném. Tak nějak jinak by to třeba mohlo jít. Udělám artilérii, takže se tam dostanu tady. A ono to je odměřené a tady by to šlo. Nevyskočil tam. Nevyskočil. No jo. A kde jsou ty reflektory? Tak počkat. To bych chtěl nějak... Tady... No. Tady bliká světlo, tady to zasnu. Aha, takže. To by tady nějak tak nešlo. Takže cestu jsem tady myslel, že objevím, že se mi to povede, takže ono to tady nějak nevyšlo. No. To je styl. Hry Dishonored. Jste tady odkázání na mžik a ten nejde, pokud samozřejmě potřebujete ten mžik použít, pokud to použijete, když je to pro vás velice důležité, tak samozřejmě ono by to tedy jinak šlo, ale tak zrovna když to potřebuje, tak to nejde. Naprosto skvělé, naprosto super, naprosto vynikající tady. To je něco. Krysin, žerte no, vlastně. Žeru až stříká krev, krysin a žere. Tak co? Reflektory. A on možná by tady u té mrtvoly, ale tady je něco ještě, nějaká tobolka. Jsem tady sebral.
Tady nic tady není. Jo, tady, ale tady se to dá otevřít, jasně. Takže... Alarm je teď vypnutý, a tak to byl alarm, tím se nikam nějak nikam nedostanu. Tím se tedy nějak nikam nedostanu. Ale jsem tady vypnul, a to je možná tady tak nějak všechno, že ono to asi nic vlastně nějak neudělá, takže... Alarmem se ty hrdně nějak moc nepomohl. A jak jsou tady tedy ještě nějaké schody nahoru? Aha, tady se dají tedy ještě nahoru, tady se dají ještě nahoru, tak to je dobře. No a tady je to konečně, já tam mám dát rybí olej. To mám dát, jo, je klíč od skladiště. Dobrý, tak to už v pohodě. To tady pro ten klíč, to je pro ten klíč. Tady pro ten klíč, je tady tam, je tady tam, je tady tam. Oh, tak. A co teďkon, co teďkon, co teďkon? Co teďkon? Zabijeme jedno. Zabijeme druhého. Tak. A ty po mě střílíš, jo? Tak se dostám ty mečem pod krk, co? Jedna hlava pryč. Co dále, co dále? Co ty teď konstant? Kam bych tak mohl jít pro ten rybí olej, jak jsem chtěl získat? Tady tady projít ještě nějak lépe, že se dá jít dostat tady na tu ulici tady rovnou, takže ono to nějak nic jeho asi tady nebude dělat. Jasně. Stisni cokoliv a pokračujeme. Takže se nám to začíná tedy pěkně vyvíjet a už bystří. Bystří, čo? Tak pomůže, budeš bystřit korovatý. A tak to mám vyřešené, vážení diváci, jak si koukejte tady a užívejte si, užívejte si, užívejte si. Jde se dá projít, jasně, tak ne. Zase pokračujeme, už tady tady zesná dále. Už tady tady zesná dále. To by si tady dát něco dobrého, co? To bude dobré tady, to bude dobré. Tak. A je to, je tady nějaká zábra. Tak zničíme. Nějak, asi. Dobré. Teď tady nahoru toho krantany. Tady nahoru toho krantany. Tak. Tady vynikající. Je to nějaké peníze, hurá. No, to si brát. Je, muchy, nějaké, jsou nějaké muchy. Muchy. Dobrý. Věž ty střílet. Tak, dala hrdinově zasáhla. Takže víš, že tam... Tak to je problém, taková věž, to může být tedy velice otravné. Všimli jste si, vaši diváci, jak to mají vyřešené tedy, že oni ty... Jak jsou tam ty jednotlivé ty nádrže zasazené právě do těch zařízení, které pohánějí, tak oni jak jsou tedy chráněné, tak to je opravdu zajímavě řešené. Asi, když tedy nejde jen tak sundat z dálky, to bych chtěl nejdříve to odkrýt a potom se střelit, ale proto je to právě chráněné. Takže to jdu udělat nějak jinak, to běží, udělám tady, kde jsou nějací nepřátelé, tak pojďte. Dobrý, pak máme nějaké nepřátelé. Takhle hodně pokoj. Nebo hrdinovi nic neví, netuší vůbec nic tady. To bylo lepší tady. Ale už jde, už je jeden. Tak pojď. A zdar. Tak, další tady. Aha. Tak, ještě toho psa.
Tak. Ten už sem nejde, ten se tady pěkně rozmyslel. Tady nedá nějaký, dobrý. Myši. Hejno krysiček, opět hejno krysiček, co jenom potvary. Jednu nechám tady na potom. Slajdu zase nějakou jinou. Se nějak nepovedlo to. A jak flambuje. Tak. Takže, doflambováno, jo, kde máme tu věž, máme tamhle. Teďkon, jak se tady udělal, stará, který tady za těmi jednotlivými částmi, je potřeba se dostat tady někam, kde ona se ta věž dá vypnout, tady. Já jsem tady nedostřelý. Tady vystřelá, jo. Já tady uložím hru. Mám sejvíček, tady sejmenu. Sejmeneme. Takže save. Už jsme tady měli. A v konci máme tady tamhle, takže oni zbystřeli všichni. Teď tady čas kouzel, ale už nic nevědí. Tam hodím granát. Všichni byl granát. A tady. Petka. Tam máte dáreček. No jasně, řešené, easy peasy tady. Tady mám tři další, ej, co to bylo? No, takovou dálku, ne úplně. Sekaj. Co máte za šamle? Máte pěkně ostrý vítr tady. Tak, no to jo. Skončil jsi? No. Fajn. Pak máme tu věž, se dá vypnout. Jo, ono to je. Ten kádo hru já užím za materii, tu užím za vás. Tak, tu užíme. Jdeme na to. Aha, to je tady nějak dole, že jo? Je tady! On to tady obešel nějak záhadně. To vypnu věž. Takže věž je vypnutá, vojáci jsou tady mrtví. Tady! Nepadni dolů, spadnu úplně. Se krosekám. Wow. No, jdeme tedy hezky, tak. A víš, bych chtěl střílet, že ano. Tak to je tedy časné karničky. Zase tady nějak projít, no tady chráněné to běží tedy. To je celkem nepříjemné, uděláme tedy cestu tudy. Tak, tady to bude tady. Tady snad v bezpečí tady. Ale tak já mu vypnu, aby mu nefungoval. Tak. No, konečně. To zabíjení. Zajímavé zřízení nepřítel tady. No. Jinak. Nějaký na... Nevím, spíš nádrž, trcenu. Tam sní, kam se to nádrží, jo počkat, to je o té věže, tedy, že to je tedy o té věže. Ona je vypnutá, jasně. Tak to, mám tady aspoň rybí olej, který mohu použít proti nepřátelům. To se nehází na blízko.
Na blízku je to tedy nebezpečné. Samozřejmě, jako jistě chápete tady, že to není to na ono. Být popálený rybí olejem, tady není absolutně vůbec příjemné, tady není absolutně vůbec příjemné. Nic, ale teď musím jít někam jinam, jasně. Kde jsme jasně přátelé, chci po něj hodit rybí olej. Kde pak nás máme? Musím nějaké nejdu, musím vás spát dolů. Dobrý. To je dobře vůbec, to je vůbec dobře, to mám být na nějaké druhé straně, jo počkat, to mám už, jasně, takže rybí olej tady už zahodím rovnou někam někde, tady po nich někde hodím, to hodím tamhle těm, tam jsou nějaký snad, ono to nějak nevyšlo, nikdo to nezasáhnu, ale dá se dostat tady ještě tady nahoru snad, to mám mít reflektory na zvedacím mostě, dobře, takže tedy nejde o to, tedy tak nějak, teď to jde projít, tedy, jasně, tedy jít nahoru, ale jít právě tamhle, tamhle, tak, vyskočíme, tedy přeběhne, už nemáš manů, už nemám manů, no to zdržuje, no, protože bez té many, to čekám za to a potom musím čekat, jak, než se mu to nabije.
Takže vážení diváci, jsem tedy zpět, ono šlo o to, že tady někdo tedy byl, zaplatil jsem nájem, vážení diváci. Takže tedy zase bydlím, no tak tedy jdeme pokračovat ve hře. A, tady zase nepřítel. Tady do mě pustil tedy hezky. A on seknul do něj, ne? Neseknul nahoru do něj, oni totiž tady ty vojáci. Oni jako totiž jako do sebe i někdy střílejí tedy, že oni do sebe i střílejí. Že oni do sebe opravdu střílejí, když tam jeden je, tak ten jak střílí, tak on toho jednoho klidně zasáhne. To oni si s tím servicky nedělají, takže tady je to tedy jasné, jdeme nahoru, opět, nahoru trošku. A co to spouští? Spustí nějaký poplach, mi ještě řekněte, nebo nějaké sirény. Dělá něco, jo, ono to tady ten most dává tady nahoru. A správně bych měl tady tam na druhou stranu, takže tady jdeme. Na tom rybí olej, jenom prdnou, jenom tu zápalnou, to by byly flamby. A došlamaná. Takže děláme tady cestu nahoru. Jdeme. Tady by to chtěl jít tady vypojit, co tady udělám. Tak. Takže otevřeme dveře, vypojíme. Takže dáme to takhle, tak. A dobrý. A no to je tady splněný úkol, takže dolů jsem spát, jak se vydat, a ono to tady to bude slézt, ne? Bych se tam teleportoval, to by třeba šlo. Tam postava zasekává v nějakých plátech tedy. Dělám tady to slezu a no tak. Šepička je, tam ukazuje se okolo v dům, takže oni ty reflektory, ty jsou tady udělané, že jsou vypnuté a další cíle tady jít do sokolo má doma, domů, dobrý. A myslím, že půjdu přes ty, ale ty, jak se to jmenuje, přes ta ramena, ona jsou totiž, říkám za to, za krkolomná, takže to nebudu riskovat tady. To nás to umíš jít zase. Zase jak by byla ta myš, tedy. Tak. Ještě tady dolů. Tady ještě, ježmarja, ještě tady půjdu dolů, tak se chtěli, že půjdu ještě dolů, no. Jdeme tady. Věž, já se měl dostat. Tady by to šlo slést, šlo tady slést, ne? Na restant. Tak slezem. Ještě. Došlo nám mana, takže to nemůžu nabít. No to je nemilé, takže teď to nevypnout. Vyřídím. No. A víš, teď mám vypojená. No. Máme jako člověka, tak schválně si byl všude tedy pryč odsud, tady jak je zavřený. Teď zkusíme najít klíče, ne? Co říkáte? Zkusíme klíče najít a že by jsme ho osvobodili, A možná tady to vypnu, že za ním nepozorovaně přejdu a vypojím. Tak. Vůbec se dá právě co týče tady tohle toho studia. Ono jde o to, že Beceda totiž tady ten vývojář, který má starosti lidi, co ty hry tedy potřebuje klíč, takže co tady ty hry vyrábějí Becedovo studio, tak má starosti i Wolfensteina a to je snad zatím jeho nejnovější hra.
nejnovější, pak ještě Skyrim, to také, to je zase fantasy hra. Co říkám, kde je ten klíč, kde... Jestli není náhodou tady, jasně, tady. Tady je, tady. Tak to bychom měli. A... Tak, otevřem. A co potřebujete? Tady. Pojď si pokecat, co chceš. No, nejdřív ven a potom s tím bude něco řešit, tady. Já budeš. A utíkám tady a tam se s ním budu moc promluvit, že jo, tady. Jasně? Ne? Je, pěkný skok. Skáče tady, pěkně. No, tak to, co mi říkáš? Tak, pojď si pokecat. I don't like it. That spit of their stings like fire. Get rid of that thing. A, takže on je, že to zničí ty krusty. O, zběračový. A, to je nějaké nebezpečné, to přijím. No, opravdu ne tady, nějakou kyselinu plivou. Takže to... Co ne tak použít? Setříme, postříme pistolí. Nebo kuší by to šlo. No tady uspávací, a tady je zápal, ne? Jasně, že jedna je... Kde fakt máme tu jednu? Tady... Já ona střílí tady, otravná, otravná. Jednu... Aha, ještě tady další. A to, to jako to je nějaké slabé tady, dobrý. Tak je, zapalné už nemáme více, ještě bych uspávací, že bych je uspal, tak já uspím, pak je pozabijem, až oni ještě žijí. Tak, jedna uspí. O, ještě střílej, ještě střílej, ještě střílej, ještě střílej, ještě střílej. Musím to zabijet tady. Ale sprece, no. A nevím, co s ní udělal. No nevím, you know. Jak to udělat, jak to udělat? Chytí. No se zatáhle nějak. No, zase kala mi dobrý. Ještě jedna je tady tamhle. Tak, je po tobě. Příšenou. Jej. Yeah. No, tam tady... Nepříjemně kurči zatáhnu, ale už nemá elixír života. Na to asi vykašnu. Dobrý, tak se jako vytvořil, mu tady ta kuše vytvořila tady nějaký úplně zvláštní. To je zase jako tady pěkně nemlé, to je hrozné, počkáte. Tak to se co, poslední pozice? No, z poslední pozice no, hraju kurci, to není možné, příšené. Tak. Takže tedy tedy švén, jasně. A co s těmi krustami? Budu dělat ještě jedno, pojď to přeskoč. Možná to nebudu dělat. Ještě trošku zabijím nějaké ty nepřátelé. Teď to zabiju, jednoho. Už je vyřešený, už je vyřešený. A ještě tady to, tady. Tak. To se brát. Tak klíč. Znamená, že tam je ličí unixín. Krusty zatrce. Už to je minomet aspoň. Tak s tím chlápkem ještě vyřeším. Jednu manu bych měl, jednu hlavičku many, tak si doplním tečkem. Co mi líbilo, že byl ten jeden kostinný amulet. Jsem tam nějaký sbíral, myslím si, ještě vzpomínám tam v tom předchozím díle. Ne, co tady? Žádné tedy, tady nějak nemám. Nové. Připomsta, tedy nasadit. No, tady nasadit. Takže jeden bych tady měl utrpené zranění. Utrpené zranění ti přidá trochu adrenalinu. Tak jo, tak tady beru, to beru. Trochu adrenalinu a víc se hodí tady. Adrenalin. Adrenalin sporty samozřejmě lepší jak čokoláda. No, samozřejmě. Že v určitých mezích, že ano, ale tak tady, tak jdeme zkoušet, jak tady to utrpěná zranění hrdiny ty komu budou přidávat ten adrenalin. Tak, teď si projdeme za tím chlápkem, ne?
budu muset vyřešit ty krusty stejně tady, to mi říkal, že přes mě dál nejde. Dobrý, tak mu tady uložím, jasně, že dáme se jít tady hezky. Uložíme hru. Tak. A jdeme zase do penále, jdeme zase do penále. Tak, a tyhle ty krusty. Takže prostě se tady vyklánět tady z těch, spoza těch rohů. Myslím, že tykon tady by se mi možná i docela hodila ta optika. A on na ní jednou střelí a zkuste dej pokoj. Se zatáhnou, že ano? Ne, má pořád střílí. A on si dal pokoj. Tady na desnu dát. A když tam ta šedivá, tak tady tedy zničí. A už se zase otevřát. Je, jak to si má dá udělat? Ne, počkám, nemusí zničit úplně asi. Aby byl od nich úplně pokoj. Tak co odejdeš, já? Že to není. Že to nejde jiná tady, že to nejde jiná. Děláme... No. Že mu vadí tamhle to ten granát. Děláme tu zápalnou spíši proces, tak. Ještě někdo, tak chce po mně co privát, krusty, krusty. No tam nějak zalezla, myslím. Jo, a ty jsi tady zase nějaká to, no, odhodlaná, ty, jo, počkej, ne. Ne, zase. Je. Hm, to ještě nějak náboje. To jich má pět, tak ono je uspávací. No, konec, uspávací šipku. Ne, už jde rád, uspávací šipku, to má ta poslední tady. Tak dáme si mi ženský. A pak máme nějaké nepřátelé, nebo kdo tady koho co viděl, nebo co. Tak co teď? Dostal přes ty krusty tady? Tak ukáž, co teďko? There aren't many honest men left these days. Tak si východně nepotkáš? A on jde po mně. Takže oni mi tady napadli, jak vám pomůžu, oni mě ty konečně napadnou, tady je tady vynikající. Tady zbrneme. No, zápalnou lahé, pejď. Musím tady trošku poběhnout od nich. Tady to. Tak. Jasně. Konečně hodně pokoj. Konečně hodně pokoj, no dobrý. Sokolov dům tady, máme cestu nádherně. Jasně, tak jdeme. Tak to tak, to tak. Jít na napájecí stanici, dobrý den tady. Takže Sokolov dům, už čím dál tím blíž, že? Vynikající. No, hurá, a teď konc. Jsem to chtěl. To je runa. Zvláštní. Připadá mi, jako kdyby ta runa byla z moduritu. Jako kdyby byla z moduritu. Okovaný modurit. Pojďte si vyrobit vlastní runu. Použijte okovaný modurit. Teda modurit a pak ho třeba... Co týče vytvoření těch součástek. Hmm, ale z čeho by si to sehnat, to z čeho jsou ty runy tedy nějak vědomé. A... Dáme se, takže si uložíme hru. Nějaké součástky na výrobě run. Když chcete vyrábět nějaké amulety, tak samozřejmě, že takové umění vám mohu jenom doporučit. Z moduritu si dá vyrábět všechno možné, různé náramky. Ale kouká, ne? Dám tady tam pryč. Náramky z moduritu tady. Teďko nebudu řešit. Ale chtěl střílet. Jde jít potom? Co to nejde jít, ne? Tady máme krusty, jestli. Tak.
Vyřešen jeden. A ještě heal. Tak, ničíme. No, ještě... Střílejte. Tak myslím tady, že to nejsi zrovna jak vysloveně šermířské šermování kodem, tedy je to trošku spíš sekání jen tak nazdař Bůh, to co hrdina předvádí, je to nějak vypadá v tom směru, tedy ty vývojáři nějak nemají. A ještě dám nahoře. Tak ono to ostatně z hlediska té akčnosti ty hry, které myslím, že to stačí tady. Nevím, jestli by byl nějaký patch, který by vám umožňoval dělat nějaká různá komba, nějaké triky tady. Ale vyřešit tam toho jednoho ještě, tam nahoře jeden ještě, tak to budu vyřešit tady. A tady se musí dostat tady nějak nahoru, dobrý, tady. Jdeme tak, tady nahoru, odstraníme jednoho chlápka, zbytečného, otrovného, šudní pokoj, tak. A tam si máme modlovičku, a můžeme jít tedy veselé, tady, tudy, tak jdeme hezky, šud, jestli to projdeme skrz, ať to... A co bych říkám tady, tak je vlastně tady se to navypnou, vypnem, no vyšlo třeba, teda aspoň myslím, že by tady po někom tady šlo hodit, jdu tady otevřít, pustil tu lahev, no dobrý, že pustil, co dá, a spadla tady, máme, dokonc hodíme tady, Cukludu, musel otevřít normálně. Musel otevřít normálně, že s tím takový problém není. To bych teď tak udělal. Tady to hodí na tu kvadlinu, ne? No to udělal pěkný efekt, to podlo tím rybím olejem a hned schořil, zajímavé. Takže jít na severní konec, tady. Jdeme na severní konec, jdeme na severní konec, tady. Takže... Máme teď, že jsou něco blíže cíly tady, je to ten vynikající. Ale ještě na ně nebudu útočit zatím, ale udělám něco jiného. Dělám se, co byste tak dalo dělat a hodím rybí olej po něj, tam ho vezmu, hodím ho po něj, počkám, tam chce zbystřovat ještě. Řekněte, tomu hodím granát. Vyšlo. Dobrý, naštěstí, tady hrdně nějak nespadnu. Budu, a musím si dostat tady, tak. My jsme měli, ani měli tam granát. Takže, tedy. Skočíme ještě kousek. No, tam jsou, tak. To hodím tam mezi ně. Ještě přežili. Ani nevíte, kde jsem. Tak. No, hru tady se mnou tady nějak nejdou. Čekaj, vyrýme. Uspíme, a teď toho tady také. Oni už budou jenom spinkat. Tak. Vynikající. Teď už ho vyrazím. Tady po jednom, teď druhého. Sebereme tady peníze. Co tam bylo. A osvobodíme tady lidi. Tak zdraví. Ještě jak tady mám rybí olej, můžu házet tady. Tak.
A co mi teď řeknete ten? No, jde mluvit přece. A já tady tam už se rozmluvám, až povídám tady. Tam uvidím nějaký obraz. Myslím, že vím, kde to je tady. Kote 294. A ta budova... Jo, to je tamhle, jasně. Dobrý, se tam otevřelo. Tak, jdeme hezky. Tak. Šupky rupky. Dáme tady. Jo. No a tady na to vyskočím, předtím jak byla ta římsa, tak na tom se neudržel. Hlavně, že teď, když jsem tady na obraze, tak to se na něm drží tady. To je dobré. Tady, jako jo, dobrý, super. Skvěle, že ten obraz, že jako ta postava bere jako nějaký opěrný bod, ale... jestli to otvírám a říká to kombinace, to bylo nějakých... jakže byla ta kombinace? 600... nějakých 600, nebo se tam na to podívat, co tam dám ten... Nevím, jestli to je dobré... No, já jsem teda blbě tady. Co se musím podívat, tady mám tu kombinaci napsanou. Jo, že tady to, počkat, tady to napsané, že někde to tady je, ne, jak říká to číslo. Vodítko k misi. Jo, takhle, to jako úkoly, předměty k misi, vrazně obsahy. Jak to udělat? Jak tam říká to číslo? No, takže to je konce, no, tak dobrý, dám tedy zakončení teďkon, už tady zakončím. A je tady prostě není napsané, jak se dá otevřít. Nějaké runy bychom tady měli, tak to takhle pořídit nějakou schopnost. Víte, co já to udělám, takže to prostě... Nejdříve se podívám zpátky na to video, tedy jak je to s tím trezorem, jestli to tady tam bude, tam se tady bude, jasně, takže se na tady to své video potom podívám a v příštím videu ten trezor otevřu v tom dalším videu, který uvidíte. A co týče schopností, tak co by se dalo tak použít, tam máme třeba temný zrak. Já jsem potřeboval něco na to ostřelování, tam u těch krus, myslím, říkám tady dobře, tam to tady nebylo špatné, ale myslím, že by šlo vylepšit třeba krvižní, nepočkat, ještě nebudu vylepšovat, nejdřív se podívám, co to je. Můžeš hromadit adrenalin, díky kterému můžeš bude využívat brutální zakončovací údery. Tak jo, takže brutální zakončovací údery, to by nemuselo být vůbec špatné. A to se používá tedy jak, jako jinak, to se dá použít nějak, může jenom jedna, díky kterému může být využívat brutální zakončovací údery, tak to tam bude snad potom nějak vysvětlované, nebo to bylo, dáme zobrazit, tady to dáme a zobrazit výuku, a tady jsou ty brutální zakončovací údery, umožňuje nahromadit adrenalin prostřednictvím vykrývání útoků. Dobrý, změní způsobování zranění na blízku. Řekněme hladina adrenalinu maximální, přiblíž se k nepříteli a stiskni stisknutím kláves levý kontrol a levé tlačítko vyšší nepřítelům smrtíš. Ne, tady to se nejdřív hromadit adrenalin, ono se to pak zpřístupní, tedy takže to budu používat a potom tady na druhé úrovni té schopnosti stiskni dvakrát levé tlačítko myši s přidrženým tlačítkem levý kontrol, čím zasadíš dvojitý adrenalinový úder. Ten okamžitě usmrtí více než jednoho nepřítele. To může být hustý, dělat ještě nějaká hustější kouzlíčka tady.
magická, to je dobré, tedy. Samozřejmě, když dohromady s mžíkem, to bude tedy asi velice zajímavé. Tak, abys mohl během takového útoku změřovat své cíle, může se pohybovat. Rozlíže scéna bez omezení, dobrý. Takže on to nahromadí a pak to prostě použije. Tak, OK, dobře, například. Bytnost, čím je bytnost? Prodlouží délku skoku a sníží zranění způsobená pádem. To by nemuselo být špatné. Ale nepřátelé, kteří o tobě nevědí, v okamžiku tvé smrti promění v prach. No, tak co bylo lepší? No, do toho nám tedy potom, do toho stínového zabití, ale nejdříve přijám nejdříve k bytosti a to bude rozběrný. Takže právě jak bude tedy skákat tak bude bytější hrně teď a tak se bude méně zraňovat. Připádek, no dobré. Na úrovni 20 schopnosti si schopen sprintovat to hodně rychleji. Takže on bude pak ještě rychleji běhat, když mu to budu přidávat dále tedy. Jasně. Takže lépe skáče a méně se zraňuje, dobrý. No, takže vážení diváci, runy, co jsem tady už tyko vypotřeboval, budu muset zase nějaké potom další najít. A jinak tady s tím safem, se s tím poradím potom, jsem tam na to číslo nějak nekoukal, nějak přehlídl jsem to tedy. A myslím, že to bylo, počkat. Dělám ještě. Takhle. No, musím protočit, jestli to bude něco z toho. Ještě to není, takže to bylo 4, ne? Nebo to náhodou 4. 10. Ne. Takže tady mám 566. Udělal 640. Ne, a to je round 2, ne. Myslím, že si to číslo to nepamatuju, takže to rozhodně nepůjde. No. Takže tedy do safe se dostaneme. Zkusím tedy ještě, jestli by nešlo. Jestli tam za ní podívám za tu ženskou. Jestli by mi to číslo nezopakovala náhodou. Tak nemohu cestovat. A, tak pojde. Tak se mi ještě jednou to číslo. To mi nechce říct. No, tak tady, vážení diváci, si s vámi ty rozloučím. Takže... No tak, to vyskočím. Ještě to zkusím něco, jestli by to šlo. A myslím, že to nebude. No. Tak tady. Já se tady s vámi, vážení diváci, tady loučím. Potřebuješ kombinaci. To se musí, jasně, tam nejdříve dá ta čísla, potom to kolečko otevře, takže možná jsem tam tu správnou kombinaci už dál, ale neotevřel jsem to tím kolečkem. Takže nevím, jestli to půjde, prostě nejde. Takže vážení diváci, já se s vámi tady tedy loučím, takže když tak mějte, pokud se vám to video líbilo, dávajte komentáře, lajky nebo odběry. Já se s vámi, když tak loučím, tak se mějte, ahoj.